Sledování sportu je většinou velká zábava, pokud se považujete za sportovního fanouška. Sport jako fyzická aktivita, pokud ji provádíte, má pozitivní vliv na vaše tělo i mysl, ale benefity pravidelného sportování sahají ještě mnohem dál. Celý tenhle kanál je svým způsobem o tom, že sport je perfektní přípravou na život a čím dřív s ním začnete, tím dřív budete připraveni být lepší. Dneska se podíváme na to, jaké benefity přináší sport dětem, co se díky němu naučí a jaké vlastnosti si z něho přenesou do běžného života. Pojďme na to. Pojďme začít fyzickými benefity, které jsou v podstatě očividné. Jistě se shodneme na tom, že sport je zdravý, ale pojďme konkrétně. Pokud sportujete už v mladém věku, zesilují vám kosti, snižuje se riziko závažných onemocnění, třeba diabetu, je tu předpoklad, že nebudete obézní, nebudete mít vysoký cholesterol a v průběhu života budete předhánět svoje biologické hodiny. Během fyzické aktivity tělo vyplavuje spoustu pozitivních chemikálií. Z nichž nejznámější je dopamin, když překonáváme překážky, oxytocin, když si plásneme se spoluhráčem, serotonin, když nás u toho někdo pochválí a endorfin, když jsme z výkonu příjemně unavení. Díky nim se postupně utlumují negativní pocity, stres z jiných oblastí nebo depresivní stavy. Pokud dítě začne sportovat už v opravdu mladém věku, vytvoří si z pravidelné fyzické aktivity pozitivní návyk. Na pohyb se bude těšit, bude mu přirozený a naopak jeho nedostatek mu bude nepříjemný. Což je skvělé, protože sport je zdravý. Zároveň ale samotný sport zdravý životní styl podporuje. I dítě brzy zjistí, že když se před tréninkem přejí sladkostma, moc mu to nepůjde. A když před víkendovým zápasem půjde pozdě spát, jeho výkon taky nebude stát vlastně za moc. Pokud se bude chtít zlepšovat, začne si samo dávat na tyhle věci pozor. A stejně je to i s alkoholem, drogama, lumpárnama a poflakováním, kterých se obává každý rodič dospívajícího teenagera. Asi nebudeme naivní a nebudeme si myslet, že zápase nebo na soustředění se třeba nějaký ten alkohol občas neobjeví. Mnoho profesionálních sportovců ale zpětně říká, že díky víkendovým zápasům a určitému režimu spojenému se sportem se jim ani nechtělo celou páteční noc prokalit, když jim záleželo na výsledku toho zápasu druhý den. Dřívější studie zároveň ukázaly, že sportující děti mají lepší známky ve škole. Ta formule je vlastně jednoduchá. Pohyb vytváří zdravé tělo. To formuje zdravou mysl, zvyšuje motivaci a snižuje lenost a znuděnost. Díky čemuž se dítě dokáže lépe koncentrovat, když je to potřeba. Mělo by se tedy logicky i lépe učit. Což samozřejmě nebude fungovat ve 100% případů, ale předpoklad pro tuhle tezi tu rozhodně je. Pojďme se teď podívat na jednotlivé vlastnosti, které dítě díky pravidelnému sportování získá. Už jsem tu nastínil určitou disciplínu. Dítě si už v mladém věku uvědomí, že pokud to bude někde flákat, tak se to zákonitě někde musí projevit. Proti tomu stojí moderní proud, udělování pohárů za 15. místo nebo nepočítání skóre při dětském zápase, aby náhodou někdo neprohrál, a jsem si jistý, že se v komentářích objeví někdo, kdo tohle bude zastávat. Sport by ale měl být vnímaný jako nástroj, který člověka připraví na život po škole. Tam, když budete soupeřit s protivníkem třeba o jedno pracovní místo, o jednu zakázku nebo o jednoho partnera a prohrajete, nedostanete vůbec nic. A přesně to vnímám jako možná ten nejdůležitější benefit sportu. Sport nás totiž nejlépe učí vyrovnat se s porážkou. Můj dobrý kamarád mi vyprávěl, jak jeho přítelkyně po dostudování vysoké školy absolvovala svůj první pracovní pohovor. Na dobré místo, za pěkné peníze. Dlouho se na něho připravovala. Těšila se, až se jí to podaří. Jenže po třech kolech výběrového řízení nakonec neuspěla a oni vybrali tu druhou kandidátku. Přišla domů a řekla, kašlu na to, takovýhle místo nikdy nedostanu, já na to prostě nemám. A není se čemu divit, byla to totiž její vůbec první prohra. S takovým pocitem se předtím nikdy nesetkala. Dařilo se jí, vždycky dostala to, co chtěla, ale tohle byl první reality check. Kdyby celou střední hrála tahle holka třeba volejbal nebo tenis, s bolestivou porážkou v momentě, na kterém by jí velmi záleželo, by se už předtím setkala. A dobře by věděla, že za týden bude další zápas, kde naopak může vyhrát. A stejně tak, že podobných pracovních pozic je mnoho a že ten příští pracovní pohovor už může v pohodě být. Sport nás učí vyrovnat se s porážkou, která je ve sportu definovaná jako nižší závěrečné skóre. Zkousnout nepříjemný pocit, poučit se z něj, ale nebrat ho jako finální destinaci. Právě v tom je sport úžasný, že je tu vždycky nějaké další utkání, další možnost, jak chybu napravit, což se dá skvěle překlopit do našeho běžného života. Co se týče týmových sportů, tam se dítě naučí fungovat v kolektivu, naučí se být týmovým hráčem, což možná na první pohled není tak důležité. Na pracovním trhu se ale, především například v Německu nebo Spojených státech, jedná o velmi pozitivně vnímanou vlastnost. Ve sportu se říká, že mužstvo plné hvězd nemusí vždy fungovat, a tak to je i ve firmách. Kolektivu
silných individualit může docházet k častým konfliktům. Jednotlivci budou spíše hrát sami za sebe a spíše než o výsledek celku jim půjde o ten individuální. Jenže kolektivní sport člověka naučí, že ne každý je v týmu od střílení gólů. Někdo musí bránit, někdo musí přihrávat, jiný tvořit hru a další zakončovat. No a někdo další se prostě do sestavy nevejde a musí ještě chvíli zůstat na lavičce, protože jeho čas teprve přijde. Pokud se tohle dítě naučí už v malém věku a bude mu to trenérem nebo rodiči správně vysvětleno, může se z něj stát skvělý člen pracovního týmu nebo rovnou jeho manažer. Sport, obzvláště pokud v něm mladý člověk už má nějaké výsledky, zvyšuje sebevědomí. Takové dítě si bude v třídním kolektivu více věřit, bude průbojnější, bude chtít soutěžit a překonávat kamarády ve škole. Bude chtít mít pravdu, znát správnou odpověď, mít lepší známku než spolužák. A to se dostáváme k další skvělé vlastnosti, kterou sport ve člověku postupně vybuduje. A tou je soutěžení. Přirozenou rivalitu a důležitost soutěžení jsem detailně popsal v tomhle videu. Tady jen řeknu, že mít někoho na podobné úrovni k překonávání nepřímo zlepšuje výkon obou rivalů. Ať už vaše dítě bude soutěžit v týmu nebo sám za sebe, protože se objeví někdo, kdo tuhle roli rivala v jeho životě získá. A sami pak uvidíte, jak se vaše dítě bude snažit, aby ho nakonec překonalo. Dítě se díky sportu naučí v brzkém věku pracovat se stresem, nervozitou a určitým tlakem. Tohle slovo asi někteří rodiče neuslyší rádi. Jaký tlak? Nechci, aby na moje dítě někdo tlačil. Jasně, chápu, ale tady se znovu vracím k předchozímu tématu trofej za 15. místa. Tlak musí být samozřejmě mírný a měl by být v té přirozené podobě toho, že dítě samo od sebe chce zítřejší zápas vyhrát. Když vyhraje, bude šťastné a máme tu ty pozitivní chemikály. A pokud to nevyjde, je třeba mu vysvětlit, jak se z prohry poučit a soustředit se na to, aby se to třeba už na příště povedlo. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve Form Factory. Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes švihadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu, všechno je tady možný. Vyber si gym, který máš nejblíž. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Léto se blíží, tak makej! Při sportování získá dítě nové kamarády, podobně laděnou partu lidí se stejným koníčkem, začne rozvíjet sociální dovednosti a emoční inteligenci, najde si svůj vzor a inspiraci, pravděpodobně špičkového atleta ze svého sportu, ke kterému bude zhlížet a s kým se bude porovnávat na dálku. A k tomu všemu je tu samozřejmě i zábava s novou partou kamarádů a zážitky, na které bude vzpomínat celý život. A kdo ví, třeba trenéři a prostředí objeví právě ve vašem dítěti unikátní talent, jako se to stalo u Messiho, Ronalda, Phelpse, Jágra nebo Agassiho. Na druhou stranu zrovna u nich muselo už v relativně nízkém věku dojít k různým obětem. Nejčastěji ke stěhování do jiného města nebo země a brzké dospění, což bylo ale později vykoupeno hromadou peněz pro sportovce a jeho rodinu. Je třeba říct, že tohle je případ 1% těch nejlepších mladých sportovců, takže se pravděpodobně nemusíte bát, že vám vaše 12-letá dcera odjede bydlet do Miami na tenisovou akademii. A právě proto byste ke sportovní kariéře svého dítěte neměli od začátku přistupovat třeba jako otec André Agassiho nebo seriálový trenér Hrouzek. Ano, možná ze svého dítěte touhle cestou vybudujete světovou hvězdu a nejlepšího z nejlepších. Ale rozhodně vás pak bude nenávidět. Třeba zanevře na celý sport a v 18 toho nechá, nebo v rámci mladické revolty bude dělat všechno pro to, aby ve sportu neuspěl a vy jako rodič jste tuhle bitvu prohrál. A pojďme si říct, která varianta je asi pravděpodobnější. Pokud své dítě dáte hned v prvních letech života na sport, mělo by ho to v první řadě bavit. Jasně, budovat v něm tu disciplínu a všechny ty vlastnosti, které jsem tady zmínil, ale nezapomínat ani na aspekt zábavy. Důraz na výsledky může přijít později, až bude mít dítě ke sportu a celé skupině vybudovaný pozitivní a silný vztah. Stejně tak není úplně vhodné, abyste si jako rodič skrze své dítě projektovali své sny. A i když jsem to tady v některých podcastech z legrace říkal, bude určitě lepší dát dítěti možnost volby. Vyzkoušet více sportů a pak společně s ním vybrat ten, který ho nejvíc baví, kde jsou dobré podmínky a na který má třeba i ten největší talent. Říká se, že pro kluky je v tomhle období vhodnější týmový sport, kde se už v mladém věku naučí fungovat s ostatními chlapeckými egy a pracovat s týmem, najít si svého rivala a předhánět se s ním. Pro dívky pak naopak může být vhodný individuální sport, kde se můžou naučit přijímat zodpovědnost sami za sebe a více rozvinout vnitřní dialog. Sebedůvěra, disciplína, týmová práce, reakce na porážky, rozvoj sociálních dovedností a emoční inteligence.
zlepšená koncentrace a růstový mindset. To vše dětem přinese sport. Především americký pracovní trh si těchto benefitů dobře všímá a preferuje kandidáty, kteří během univerzitních let provozovali pod lavičkou své školy nějaký sport. Americký systém je nastavený tak, že se student na univerzitě může věnovat vzdělání a souběžně i svému sportu. Z prestižních škol se sportovci, pokud mají dobré výsledky, můžou dostat do těch nejlepších světových soutěží. Pokud naopak sportovně na ty nejlepší nemá, získá během 4 let prestižní vzdělání a s diplomem se může rovnou ucházet o zajímavé pracovní místo. Jasně, tohle v Česku ještě nastavené nemáme a sportovec musí volit mezi kariérou a školou ještě před maturitou, ale tohle je téma na úplně jiné video. Díky všem těmhle získaným vlastnostem, pokud vaše dítě bude ve sportu dobře vedeno a podporováno, by si mělo vybudovat i správné životní hodnoty. Samo brzy pozná, že na světě toho není příliš zadarmo, naučí se to, čemu se říká fair play a získá hromadu skvělých zážitků. A kdo ví, třeba to vyjde a Česku vyroste nový Jágr, Čech, Kvitová nebo Ledecka. Tohle bylo zamyšlení nad tím, co všechno může ve vašem dítěti vybudovat pravidelná sportovní aktivita. Co si o tom myslíte? Dáte svého kluka nebo holku na sport? A na jaký? Napište mi to dolů, nezapomeňte přihlásit odběr a těšte se na další video. Tenhle kanál je plný sportovních zajímavostí. Teď si pusťte třeba stručnou historii vzniku všech známých sportů, nebo se podívejte na žebříček těch nejlépe vydělávajících sportovců za loňský rok. To jenom abyste věděli, kolik vám takovej malý sportovec v rodině může vydělat. Tak jo, uvidíme se zase příště. Tak čau.